V magazínu se podíváme na zajímavé schopnosti hub do laboratoře na tvorbu umělých hlasivek a navštívíme jednu z nejvyšších vědeckých staveb u nás. Houby. Třeba velké houby. Můžeme je použít k dochucování pokrmu. Stejně tak nám mohou sloužit naprosto odlišným způsobem, například k hledání nových léčiv. Tyto houby produkují řadu látek, které používají na boj s okolím. Například zabíjejí jiné houby nebo bakterie, pomáhají oslabit imunitní systém hostitele, třeba člověka v případě parazitických plísní. V naší práci právě tyto látky, které mají nějakou biologickou aktivitu, tedy že působí proti nějakým živočichům či rostlinám, tyto látky studujeme a posléze testujeme, jestli by šly použít jako léčiva. Přírodní léčiva z hub zahrnují v obrovskou škálu různých chemických látek. Známe například námelové alkaloidy, které se používají v porodnictví k zastavení krvácení. V naší laboratoři se zabýváme právě těmito houbami rodu námel neboli claviceps. Máme největší sbírku těchto hub na světě. Popsali jsme řadu nových druhů a nových léčiv. V laboratoři doktora Kolaříka studují i produkci toxinů hub a jejich sekundárních metabolitů, konkrétně jejich protinádorové a antimikrobiální aktivity. Dalším naším výzkumem jsou látky, které můžou zastavit zhoubné bujení a v tomto směru jsme dosáhli jistého úspěchu. Konkrétně studovali jsme houbu, která má latinské jméno Quambalaria cyanescens, produkuje fialové metabolity, které jsme nově nazvali jako Quambalarin A a B, a zjistili jsme, že jsou známé už známým protinádorovým léčivům, jako je šikonin a lapachol, které se využívají v tradiční medicíně. V současné době jsou tyto látky zapatentovány jako by nové léčiva s protinádorovými účinky a dále se věnujeme teda výzkumu jejich účinků a potenciálu v terapii. Quambalaria cyanescens je unikátní tím, že nepatří do příbuznosti běžných plísní. Jedná se o houbu se širokou ekologickou nikou. Kromě toho, že je patogenem člověka, osidluje například kůrovce, hlavně v teplých oblastech celého světa, ale je i parazitem eukalyptu v Austrálii. Lidský hlas vzniká vlivem proudění vzduchu z plic, který rozechvívá hlasivky. Pracoviště inženýra Horáčka se zabývá výzkumem modelace vzniku a funkce hlasu. Jedná se o výzkumy jak experimentální tady v laboratoři, tak širokou spoluprací s lékaři máme přístup i k moderním metodám vyšetření hlasu, například metodou počítačové tomografie nebo magnetickou rezonancí. Cílem toho celého je jednak porozumět teda vůbec tvorbě lidského hlasu, což je poměrně složitý problém. My se teda soustředíme většinou na modelování fonace, to znamená modelování samohlásek. Takže ne hlasu, ale fonace. Hlavním tématem výzkumu je modelování hlasivkové protézy, která by sloužila jako náhrada hlasivek. Zatím neexistuje ve světě žádná náhrada hlasivek. Jsou nějaké metody, jak se teda člověk naučí trochu mluvit po takzvané laryngektomii, kdy vyjmou hrtan nebo hlasivky člověku z důvodu rakovinového nádoru. A pak se mluví velice obtížně a ten hlas je velice nesrozumitelný většinou a nikdo se vůbec nenaučí mluvit. Pokud má člověk problémy s hlasem, je důležité nasnímat z CT jeho hlasivky při fonaci. Při té fonaci my můžeme získat přesný tvar, geometrii těch hlasivek. To se převede do počítačového modelu. Ten počítačový model objemový se převede 3D tiskem do modelů, které slouží jako formy. Ty hlasivky pak se odlívají do těch forem speciálními materiály, teda, které používáme. Jsou silikony anebo hydrogely. A tak vznikne teda hlasivka, která odpovídá přímo nějakému člověku.
Ve spolupráci se Strojní fakultou ČVUT, Ústavem makromolekulární chemie a První lékařskou fakultou Univerzity Karlovy vyvinul tým inženýra Horáčka umělé hlasivky, za které získal cenu grantové agentury a zároveň jim byl udělen národní patent. Rozmanitost života a zdraví ekosystémů. Tak se označuje program v rámci strategie AV21, kdy badatelé biologického centra vyvíjí aktivitu pro zachování zdraví včel. V rámci této aktivity nás také zajímají otázky spojené s výživou včel, protože se ukazuje, že to je jeden z významných faktorů, které v současné době působí na ten zdravotní stav včelstev. V zemědělské krajině, která je intenzivně využívaná, je nedostatek květů během podletí. To znamená, že včelám chybí jak nektarové, tak pylové zásoby, a to po celé vegetační období, kromě jara. Tady jsou dva faktory, a sice jedna je monokulturnost v naší krajině, která je dána tržními cenami těch produkovaných plodin, řekněme té řepky, ale také je to dáno dotační politikou na biopaliva. To je jeden faktor. A druhý faktor je ten, že se v současné době travní porost seče již v období květu, nebo se travní porost mulčuje, a oba tyto přístupy potom vedou k tomu, že se ničí byliny v tom travním porostu, a v podstatě od, řekněme, půlky června už není dostatek nektaru a pylu pro včely. Možnosti řešení jsou například dotační politika státu, takzvaný greening, čili ozeleňování, které je pro velké podniky povinné. Dalším východiskem může být využití takzvaných biopásů, které představují vyčlenění pozemku z normální produkce alespoň na 5 let. Náš přístup je také praktický, kdy jsme založili včelnici tady na biologickém centru v dendrologické zahradě, a ta včelnice je vlastně na okraji města a intenzivně využívané zemědělské krajiny. Přizvali jsme sem taky studenty zemědělské fakulty a studenty gymnázia Jírovcova v Českých Budějovicích, a oni si tady sledují kvantitativní a kvalitativní složení blanokřídlého hmyzu, včetně včely medonosné. Badatelé ve spolupráci s gymnáziem Jírovcova založili v centru města políčka nektodárných rostlin, které mohou být pastvou pro včely chované na střeše Českobudějovické radnice. Atmosférická stanice Křešín u Pacova je unikátní zařízení, které svojí výškou 250 metrů patří mezi nejvyšší stavby v České republice, a zároveň se jedná o nejvyšší stavbu určenou primárně k vědeckým účelům. Stanice je určena hlavně pro stanovení koncentrací skleníkových plynů. Ty se odebírají z jednotlivých pater stanice na výšek 10 50, 125 a 250 metrů pomocí vlastně velkých čerpadel, a z tohoto hlavního proudu plynu je potom odebírán vzorek, který se suší, filtruje a upravuje tak, aby ho byli schopné využít pro svou práci analyzátory, které sídlí v jednom z těch technologických kontejnerů. Skleníkovými plyny, jejichž koncentrace jsou na stanici sledovány, jsou oxid uhličitý, oxid uhelnatý, oxid dusný a metan. Dále jsou na stanici monitorovány koncentrace některých látek znečišťujících ovzduší, takzvaných atmosférických polutantů, troposférického ozonu, fungujícího zároveň jako skleníkový plyn, a plynné rtuti. Hlavním cílem je získat vlastně dlouhodobé měření, kdy tato stanice je součástí sítě ICOS, která se zabývá měřením skleníkových plynů. Měří je právě na takových stanicích stanice více po Evropě. Důležité je to z důvodu, že kdybychom měřili pouze v jednom bodě, tak máme informaci, kterou vlastně nemůžeme říct, že
by byla reprezentativní pro celou Evropu. Tím pádem potřebujeme co nejvíc bodů po Evropě. Můžeme díky tomu získat informace o celkovém množství skleníkových plynů v rámci celé Evropy. Stožár je vysoký 250 metrů z důvodu, aby naměřené hodnoty nebyly ovlivněny lokálními zdroji, jako je například spalování v blízkých okolních sídlech. Hodnoty, které tady naměříme, vlastně na nich studujeme to, jaký je vývoj těch hodnot. Když na nich uvidíme, že hodnoty skleníkových plynů rostou a uvidí se to v rámci celé sítě, tak je zjevné, že pořád je tady příliš vysoký lidský faktor, který přispívá k zvyšování skleníkových plynů. Stanice zahájila provoz v roce 2013 a kromě měření skleníkových plynů badatelé monitorují základní meteorologické charakteristiky, jako je teplota, směr a rychlost větru, vlhkost vzduchu a tlak. Je to knížka další, která vychází v nakladatelství Akademie. Jmenuje se Ve vlastních názorech se shodnu s každým. No, je to výběr mnoha textů drobných, nejsou to ani povídky, nejsou to ani romány, jsou to aforismy, jsou to krátké texty, skeče a tak dále, pozbírané za řadu let. A pak jsem se k ním po letech vracel a dodával jsem k ním další. A je to vlastně knížka, která je důkazem mého pocitu, že jsem je ani tolik nezbíral, že jsem se vlastně v psaní tak nějak proškrtal k výsledku. No, to stručný. Některé ty věci jsou aforistické, tedy aforismy, takže třeba, nevím, najednou tady je skutečný rytíř nepotřebuje brnění. Jo? Nebo kdo má charakter, nemůže ho zatajit, jednou se na to přijde. No a pak jsou tam texty o češtině, to se jmenuje Čeština je vtipný jazyk, pak jsou tam texty nazvané periskop, takové jako rozhledny, a tyto aforismy se nazývají telegramy a pak je tam ještě takzvané kapesní divadlo. No a tady ještě z toho oddílu třeba Čeština je vtipný jazyk. Je tam několik takových textů. A tento zní takto. Se. Co se muselo, co se nesmělo, vítězilo se, usneslo se, odhlasovalo se, rozhodlo se, odsouhlasilo se, vyrobilo se, vybudovalo se, plnilo se, soudilo se, věznilo se a volilo se, protože se muselo. Hloupé je jen to, že se tím vše tak zamotalo, že teď se neví, co se vlastně stalo. Jen si představuji, že ji někdo bude číst, když bude štěstí, nebo že ji bude mít u tohoto typu knížky, bych řekl, možná na nočním stolku, protože si bude číst román nebo nějaký delší povídky a pak si přečte Čeština je vtipný jazyk, takovou hru se slovy o slovu češtiny. A nebo si přečte pár těchto větiček a řekne, no to je moudrý, nebo tomu nerozumím, nebo a jak to myslel, že jo. A tak, jak to u knížek bývá. Já nemám konkrétní představu. Jediná je, že to třeba někdo někdy vezme do ruky a že ho to trochu nějak zaujme, nebo dokonce potěší. To je maximum. No. Uvedenou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku, jak vysoká je atmosférická věž v Křešíně u Pacova. Za A 100 metrů, za B 250 metrů, za C 50 metrů. Odpovědi zasílejte do 20. ledna 2017 na číslo 731 683 972 formou SMS ve tvaru písmeno odpovědi, jméno soutěžícího, bydliště.